zahrát si pětikopějkový Boston ze série o zprávách a událostech. Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc, kde právě čteme rozbor Zahrát si pětikopějkový Boston, který vytvořili autoři webu zákonvremeni.ru a jehož překlad je uveden na serveru Levanetu. Já vám přeji příjemný poslech, dobrou koncentraci a vynikající paměť a dáme se do toho. Přečtu poslední odstavec z minula, abychom pěkně plynule navázali. Minule jsme končili tímto odstavcem. Je řeč o filmu Hon na ponorku. Podle scénáře filmu ponorku přijímá agent CIA Jack Ryan, jehož hraje Alec Baldwin, ten, který tak nenávidí Trumpa a všemožně se ho ve svých parodiích snaží ponížit. Takovýto šašci jsou odedávna pátou kolonou a její informační podporou. A tady jsme minule končili a dnes začínáme zde. Jeden z takovýchto běloruských šašků, lomeno kašparů, sám, buď z hlouposti nebo posedlosti, vypráví o zdroji své inspirace. Moderátor: dobrý den, Jiří, řekni, jaký jsi přišel k tomu, že jsi si oblékl kostým kašpara a cestuješ po všech zemích? Gašpar Juraj, nebo tedy Jiří. No, všechno je velmi jednoduché. Jednou přiběhl šedý vlk a řekl: ty nejsi Jiří, ty jsi Ivan Carovič. Sedni na koně, sedni na šedého vlka a skákej. A taky jsem si sedl a skákal. Na zem nastoupila éra vlka, éra kouzel. A tak dále. Není nezvyklé setkat se s kašparem, klaunem z Běloruska, jelikož nejhlavnějším kašparem je v této zemi prezident. Hon na ponorku ukazuje jakýsi noosférický scénář, podle kterého je rudý říjen, nazvaný, jak se uvádí ve filmu, na počest revoluce roku 1917, projekt permanentní revoluce. Emigruje do Ameriky spolu s trockistickou elitkou SSSR. Jsou však takoví, kteří proti tomuto projektu bojují, nebo mohou, dokážou s ním bojovat. Tito, v uvozovkách takoví, to jsou Putin a Trump. Za posledních 400 let byla nejagresivnějším regionem světa Evropa v čele s Anglií a Francií a podle potřeby do svých avantýr zatahovala USA nebo Rusko, například válka ve Vietnamu. Jednak jen v průběhu 400 let je viditelná tendence likvidace evropského vektoru globální politiky a o to velmi se pokoušeli USA i Rusko. V podstatě s ohledem na světonázorové pilíře otců zakladatelů je hlubinným spojením mezi USA a Ruskem jediná víra předků. Podle některých zdrojů se nazývá ariánstvím. Pokud k tomu ještě dodáme, že USA i Rusko dlouhý čas zatahují do války v Sýrii, kde jedny klany vytvořily Daesh, aby druhé klany rozhněvaly a vyprovokovaly konflikt mezi USA a Ruskem na území Sýrie, jako na Ukrajině předtím, a ve které je viditelný záběr na Alavity. Teď se podíváme na poznámku o alavitech. Oficiálně je alavismus názvem pro celou řadu islámských náboženských směrů, větví nebo sekt, které jsou blízké učení šítů,
Izmaelitů, agnostickému křesťanství. Ale mnozí muslimští teologové jsou toho názoru, že alavité se od šítů odštěpili a ve svých názorech a náboženské praxi se od dominujících islámských směrů vzdálili natolik, že v mnohém ztratili právo považovat se za část islámu vůbec. Proměnili se v osobitné náboženství, nebo v osobité náboženství, směs islámu, křesťanství a předislámských východních vyznání. V podstatě se jedná o náboženství svými kořeny blízké k ariánství, to je v uvozovkách to ariánství. V 18. století paralelně s podporou nezávislosti USA za Kateřiny II. Proběhly následující události. Alavický šejk Nasif Nasar se v době rusko-turecké války 1768 až 1774 postavil na stranu ruské flotily, když Kateřina II. Poslala ruskou eskadru pod velením A.G. Orlova z Baltského moře do Středozemního moře pro účely operace proti turecké flotile a na podporu protitureckého hnutí Řeků a Slovanů. Alavité jsou územně spojeni především ve směru Latakia / Tartus. Teď jsou tam naše letadla, čili ruská letadla, základna Basel al-Assad. Musíme mít na zřeteli, že tento materiál byl napsán v roce 2017. M.A. Bulgakov, mistr a Markéta. Hlava 2, Ponský Pilát. Kdo jsi? Já přesně nevím, rychle odpověděl zatčený. Na své rodiče si nepamatuji. Řekli mi, že můj otec byl Syřan. Tak to byla poznámka a vracíme se zase zpátky. Pokud k tomu ještě dodáme, že USA i Rusko dlouhou dobu zatahují do války v Sýrii, kde jedny klany vytvořily Daesh, aby druhé klany nebo jiné klany rozhněvaly a vyprovokovaly konflikt mezi USA a Ruskem na území Sýrie, jako na Ukrajině, a v níž je viditelný záběr na alavity, vždyť nejen na národ je veden úder, ale i na vládnoucí kruhy Bašár Asad je alavita. Však Vatikán byl dlouhou dobu ticho s ohledem na syrské křesťany. Podle našeho názoru je Vatikán jedním z iniciátorů války v Sýrii. A také, pokud se na globální události podíváme z pohledu Vindzoři proti Rurikovcům, v závorce Ivan Hrozný nosil ariánský kříž, přičemž více než 20 prezidentů USA jsou potomci Rurikovců, včetně Trumpa, potom se algoritmus začíná trochu ukazovat. Podtitulek Puškinova matrice. Algoritmus mnohaletých vzájemných vztahů mezi USA a Ruskem se odhaluje v takovém známém díle Alexandra Sergejeviče Puškina jako povídka nebo pohádka o caru Saltánovi, o jeho synovi, slavném a mohutném bohatýrovi, knížeti Gvidonovi, Saltánovičovi a o čarokrásné carevně labuti. Car Saltán, pán Eurázie. Tři sestry, Evropa, tři části evropské společnosti. Přadlená, kuchařka a žena cara. Přadlenu a kuchařku zajímají každodenní záležitosti domácnosti, o ostatní se nestarají.
třetí chápe podstatu a sní o nové kvalitě dědictví, je vidět, že chápe morální problémy společnosti. Tato postava je hodná stát se ženou cara a porodit bohatýra, to znamená národ a ne dav spotřebitelů. Kmotra, stará harakača, v závorce babka Gvidona, matka tří dívek, to je židovatikánská církev, v závorce katolická církev nemá sestry, protože ona je matkou. Pro rozšifrování obrazu Gvidona je potřebné zmínit nebo vzpomenout si na následující. Puritáni doufali, že v Nové Anglii vybudují v uvozovkách město na kopci, ideální společnost. Od těch dob Američané považují historii své země za velký experiment, příklad hodný následování jinými zeměmi. Matka i syn jsou na svobodě, vidí ostrov v širé vodě. Louky, pole, v politom, strmý vrch a na něm strom. Samotné jméno Gvidon v jiných jazycích odpovídá formám latinského Quido. Mezi známé Gvidony patří Gvidon, pomlčka, chudák z Anderlechtu, což je v současnosti čtvrť v Bruselu v Belgii. Podle biografie, napsané anonymem, v krátké době po získání ostatků Gvidona se narodil v Brabantě v zemědělské rolnické rodině. Už od mládí se odlišoval zbožností a láskou k chudým. Rozhodl se zasvětit svůj život Bohu, opustil rodiště a usadil se v Lekené, což je teď součástí Bruselu, kde sloužil jako kostelník, ministrant ve farském kostele, vedl asketický způsob života, věnoval se zemědělství. Klip Lady Gaga, Guy, ale psáno zvlášť velkými písmeny G.U.Y, čili čteno Guy jako chlapík v překladu z angličtiny. A tento klip je velmi zajímavý obrazovým obsahem. Video začíná instrumentální verzí písně Art Pop v poušti, kde je situovaná scéna s bojujícími biznismeny, držícími v rukou luk a šípy. Gaga představuje Fénixe, ležícího na zemi, se šípem v zádech. A tady je zase poznámka, tak se podíváme. Herec Ben Affleck, který hrál Batmana, si pro tetování na zádech vybral motiv ptáka Fénixe. No, tak dobře. A teď ten klip zase. Lady Gaga, opuštěná lidmi, kterým důvěřovala, a oni se na ní vykašlali. Biznismeni jsou příliš zaneprázdněni, pro něj jsou peníze důležitější než člověk. Navzdory zradě a vážnému zranění přežila a dokázala se dostat do království bohů. Když Gaga přišla k zámku, spadla na zem a dva strážníci ji zdvihli a odvedli do zámku. V následující scéně zní píseň Venus. Lidé v zámku dávají Gagu do Neptunova bazénu a přikrývají ji květovaným závojem a ona se vrací do života. Opět se zrodila jako Venuše, zmocněla. Ve scéně G.U.I. dohromady čteno Gáji, Gaga vzkřísila Ježíše, Michaela Jacksona, Gandhiho, kteří stejně jako ona trpěli a zemřeli rukama lidí. Vzala jejich krev, vytvořila hybrid Guy, tedy to G,
s.u.y. a vybudovala vojsko, aby se pomstila těm, kteří ji téměř zabili. Tak se vypravili do království tohoto zla a zvítězili. Vždyť teď jsou oni Gáji. V podstatě vidíme další koncepci transformace Ameriky. V závorce Lady Gaga v tomto případě představuje symbol Ameriky. Já jsem se tedy na ten klip podívala, ale obdivuji autory, že v tom vyčetli to, o čem jsme teď právě se dozvěděli. Mně prostě Lady Gaga připadá nechutná v jakékoliv podobě, takže rozhodně bych v ní nehledala symbol Ameriky. Ale víme, že v tom hudebním průmyslu je běžné, že se do videoklipů šifrují různá poselství. Jdeme dál. Obraz Supermana, zmiňovaný výše a také popsaný v článku o zprávách a událostech Úsvit spravedlnosti, můžeme směle spojit s Gvidonem, přičemž je přítomný společný algoritmus mezi tím, jak ve filmu Muž z ocele vyslali do vesmíru maličkého Supermana a tím, jak pustili Gvidona a jeho matku v sudu na moře. To, že Gvidon žije za oceánem, Puškin zmiňuje. Mnoho zdaru na moři, šťastnou cestu oceánem. Když budete se sultánem, pozdravte ho ode mě, od knížete Gvidona. Carovna Labuť, to je ruské znacharstvo. V uvozovkách Wonder Woman se k popisu celkem hodí. Obraz byl dešifrovaný v tom díle nebo zprávě o zprávách a událostech Úsvit spravedlnosti. Postava je přítomná v dalších premiérách filmů Wonder Woman a Liga spravedlnosti. V traileru Wonder Woman je stejný kontext setkání Diany a muže vyhozeného na břeh. Náznak toho, kdo se skrývá za obrazem carovny, nám dává samotný poet. Ve dne boží světlo stíní, v noci svítí tmavé zemi. V čele hvězda, dlouhý vlas, měsíční jí krášlí jas. To jsou krásné verše. Soudě podle toho, jak pomáhá Gvidonovi, za spojení mezi Ruskem a Amerikou je zodpovědná ona. Nebylo by překvapením, kdyby bylo USA částí ruské civilizace, potom je celý problém v tom, jak udělat pořádek s ideologickými nesmysly a jejich psychotrockistickou periferií internacionály na obou dvou stranách oceánu. Přístup k vědomí Saltána není, je možné jen prostřednictvím signálů, /, podávat informaci o destruktivní politice Přadleny, Kuchařky a Harakače, což v reálu odráží formu politiky mezi putinským Ruskem a USA, například prostřednictvím komiksů. Teď je tady fotka Donalda Trumpa s Kellyanne Conway, což je jeho poradkyně a pravá ruka, a ta je zde v kostýmu Superwoman v jeho blízkosti. Někteří porovnali další snímek Kellyanne s děvčetem z videa iPad Go 2, tedy iPad Go 2. Když jsme toto video analyzovali, porovnávali jsme postavu děvčete s ruskou civilizací, obraz čistoty a panenství. To je film a jeho rozbor je také na stránkách Levanetu. Film je úžasný a ten rozbor je ještě krásnější. Zatím jsem vám ho nesprostředkovávala, ono
pokud máte zájem a doporučuji vám to, tak si to najděte na Levanetu a podívejte se na to a přečtěte si ten rozbor. To se obtížně předává slovy. Je to iPad Goat, určitě to znáte, je toho i plné YouTube, iPad Goat, římská 2. Černomor a 33 bohatýrů. Černomora Puškin charakterizoval i v básni Ruslan a Ludmila. Nadnárodní centrum řízení, globální prediktor, takže Černomor a 33 bohatýrů, nadnárodní centrum řízení, globální prediktor. 33 bohatýrů, to jsou svobodní zednáři, carovna Labuť je nazývá svými bratry, avšak v hierarchii stojí nad nimi. Oni slouží jí a Gvidónovi, ochraňují město na kopci, v závorce Capitol, United States Capitol, sídlo Kongresu USA na Kapitolském kopci ve Washingtonu. Já teď připomenu obsah básně Ruslan a Ludmila. Je to raná báseň Alexandra Sergejeviče Puškina. Vše se odehrává v bájné době ruských bohatýrů za vlády velikého kyjevského knížete Vladimíra I., zvaného Jasné slunéčko. Ten právě vdává svou nejmladší dceru Ludmilu za bohatýra Ruslana. Ludmila je však ze svatební hostiny unesena čarodějem Černomorem s růdným trpaslíkem, jehož moc a kouzlo je ukryto v mohutném vousu. Ruslan a tři dříve odmítnutí Ludmilini nápadníci, voják Rogdaj, křikloun Farlav a mladý chazarský chán Ratmir vyrážejí Ludmilu hledat, protože kníže jí slíbil dát za ženu tomu, kdo ji zachrání a přivede zpět. Ruslan se potkává s moudrým starcem Finem, který se stává jeho přítelem a rádcem. Rogdaj chce Ruslana zabít, ale je Ruslanem poražen a zahyne. Ratmir dojede večer k zámku, kde dlí 12 krasavic. Ty jej okouzlí tak, že na Ludmilu zapomene. Farlav se potká se zlou čarodějkou Nainou, která se chce Finovi pomstít za to, že ji kdysi odmítl. Poradí proto Farlafovi, aby jel domů, že Ruslana zahubí a Ludmilu mu přivede. Ruslan prožívá další dobrodružství a po vítězném boji s obrovskou nadlidskou hlavou, která patřila Černomorovu bratru, získá meč, který jediný dokáže přeseknout Černomorův vous. Černomor chce mezi tím získat Ludmilinu přízeň dary nevídané krásy a neslýchané ceny, avšak Ludmila zůstává Ruslanovi věrná. Tu přijíždí Ruslan a v souboji nad čarodějníkem zvítězí, neboť jej přeseknutím jeho vousu zbaví moci. Nemůže však probudit Ludmilu, kterou předtím Černomor uspal kouzelným spánkem. Finn mu radí, aby ji probudil až v Kyjevě. Farlafovi se zjeví Naina a vydá se s ním vstříc Ruslanovi. Využijí jeho spánku, Ludmilu unesou do Kyjeva a Farlaf Ruslana třikrát bodne do hrudi. Finn jej ale pomocí mrtvé a živé vody zachrání a daruje mu prsten, kterým Ludmilu probudí. V Kyjevě se kníže Vladimír raduje, že je Ludmila zachráněna, ale Farlaf ji probudit nedokáže. Tu knížectví přepadnou Pečeněhové. Objeví se ale Ruslan, všechny pobije a Ludmilu prstenem probudí. Farlaf se ke všemu přizná a kníže Vladimír mu z radosti nad uzdravením Ludmily odpustí. Tak a vrátíme se zase zpátky. Ještě jednou Černomor a 33 bohatýrů. Černomora
Puškin charakterizoval i v básni Ruslan a Ludmila jako nadnárodní centrum řízení globálního prediktora, jak mu dnes říkáme. 33 bohatýrů, to je svobodozednářství, a carovna Labuť je nazývá svými bratry, avšak v hierarchii stojí nad nimi. Oni slouží jí a Gvidonovi, ochraňují město na kopci Kapitol, jako Kapitol nebo Capitol, sídlo Kongresu USA, na Kapitolském kopci ve Washingtonu. Černý sup, to je stělesnění bohyně, ochránkyně Horního Egypta a také i postáza bohyně Mut v Karnaku, byl povinným komponentem erbů všech faraonů. Supové byli chráněni, nebo supy byly chráněni i ve starém Římě. Sup byl jedním z atributů Marsu. Podle legendy, když se Romulus a Remus rozhodli založit nové město, zjevilo se jim 12 supů, podle jiných údajů gryfů, jako zvěstovatelů 12 plodných století. Egypťané si zpočátku představovali nebe jako rozprostřená křídla obrovského supa bohyně Nechbet. Známý umělec, animátor V.A. Vatagin napsal, pokud máme uvést, které zvíře je nejvíce charakteristické pro symbolické umění Egypta, tak je možné poukázat na zobrazení sokola, posvátného symbolu boha Hóra. Zřetelné kontury hlavy se zahnutým zobákem s velkým obkresleným okem a harmonicky korunují lidské tělo Hóra. Černý sup se živí hlavně zdechlinami, to znamená tím, co už je mrtvé. Labuť je k supovi v opozici, jakési zrcadlení pozice ruského znacharstva v globální politice. Základní algoritmy v pohádce odrážející reálnou politiku do dnešních dní. Harakača, to je ta babka Gvidona a matka těch tří dcer nebo dívek. Harakača s Přadlenou a kuchařkou hrají společnou hru nečestného zprostředkovatele, všemožně škodí. V současnosti se toto překrucování, prach do očí a změna vektoru cílů často uskutečňuje přes média. Poznámka. Nemáme tak rozdílné zájmy, aby je nebylo možné sladit horlivou a usilovnou prací v duchu spravedlnosti a umírněnosti. Pokud by takovýto postoj zaujali všichni, velmi rychle bychom dokázali překonat období post-truth, takže jako post-pravdy. Zbavit se hysterických informačních válek, vnucených mezinárodnímu společenství a přistoupit k čestné práci bez uchylování se ke lži a výmyslům. Ať to bude, nebo nechť to bude epocha post-fake, takže po lžích, nebo něco podobného. To je citát z vystoupení Sergeje Lavrova na Mnichovské konferenci o otázkách bezpečnosti 18.2.2017. A zase zpátky. To je odpovědí na možnou otázku čtenáře, proč je informační prostředí ruského internetu přeplněné antiamerikanismem nebo jinou podobnou informací. Podle nás je o Americe dovoleno mluvit cokoliv, jen ne to, že se v této zemi nacházejí vůči Rusku spřátelené elity s příbuzným pohledem na svět. Evropa, v závorce Přadlena s kuchařkou, s kmotrou starou Harakačou, má dávno monopol na ideologii v Rusku, přičemž na dvě
její jakoby mezi sebou soupeřící větve marxismus, materialistický ateismus a idealistický materialismus. Všechny kořeny vyrůstají odtud. Koncepce společné bezpečnosti je v tomto smyslu optimální koncepce řízení společnosti pro pochopení i v Americe, i v Rusku, která vyjadřuje ideály i otců zakladatelů Ameriky, i otce národů soudruha Stalina, to znamená světového bolševismu celkem, protože kořeny bolševismu pocházejí z před romanovské éry. Nebudeme se divit, pokud se ve státech zakrátko objeví v uvozovkách jejich koncepce společné bezpečnosti. Konec našim milým zprostředkovatelům. Puškin naplánoval takovýto. Kuchařka i Přadlená mladší, kmotra stará harakača. Tam je to ve slovenštině mladša a harakača, takže se to rýmuje. Tak ještě jednou. Kuchařka i Přadlena mladší, kmotra stará harakača, strachem skoro upadly, ukryly se v koutě. Když je našli, zaplakali, přiznali se, káli, odpustil jim šťastný car, baby domů odeslal a bylo. To už tu není to a bylo, to jsem dodala já. Ale je třeba si zapamatovat, že Puškin je u nás v uvozovkách naše všechno. Na západě jeho algoritmy nemusí být přijaty. Tam na nohy natáhnou v uvozovkách rozpálené železné boty a přinutí tancovat veselice na slavnosti Gvidona a Saltána, kdy je rychlá smrt touhou posledních minut života. V závorce konec pohádky bratrů Grimmů, Sněhurka a sedm trpaslíků. Poznámka. Ale na žhavém uhlí byly pro ně již položené železné topánky, čili boty nebo střevíce, a přinesli je v kleštích a položili před ní. A ona si musela do červena rozpálené střevíce obout a tancovat v nich do té doby, dokud nakonec nespadla mrtvá na zem. Němečtí pohádkáři, bratři Grimmové, teď je jasné, proč Rusko podporuje Německo a jeho kulturu. Je to Damoklův meč pro západ. A vrátíme se zase zpátky. V obraze Přadleny si můžeme představit Anglii a pod kuchařkou Francii. A zase poznámky nejprve k té Anglii. Jedním z důležitých objevů, které položily základ průmyslové revoluci v Anglii, bylo zdokonalení tkalcovského stavu. John Kay, který nejprve pracoval jako tkadlec a později mechanik, vynašel v roce 1733 létající člunek. Kaynův vynález umožnil výrobu širší tkaniny. Kromě toho, produktivita tkalcovské práce se zvýšila více než dvojnásobně. Na stavu už pracoval jen jeden člověk a ne dva a člunek se pohyboval rychleji. Zintenzivnění výroby bavlněných tkanin způsobilo nedostatek příze. Vznikla akutní potřeba zdokonalit proces předení nebo tkaní a dosáhnout toho bylo možné jen sestrojením předlářského stroje. Kalci, přadláci, mechanici se tento úkol pokoušeli vyřešit zdokonalením samopřátky. Skutečný úspěch se podařilo dosáhnout v roce 1765 tkalci a tesařovi Jamesi Hargravesovi. Jím vytvořená mechanická přeslice Jenny, jak ji nazval Hargraves po své dceři, představovala mechanismus, který zabezpečoval současné vytahování i kroucení
niti. Produktivita práce přadláka nebo tkalce vzrostla 18 až 20krát. Já se omlouvám, ale tady to se překládalo opravdu špatně, protože tato slova jsou už taková málo frekventovaná. Čili to bylo k té Anglii a druhá poznámka je k tomu, k té Francii. První impuls, který vyvedl francouzské kuchařské umění na nedostižnou úroveň, byl rozmar krále Ludvíka XIV., známého jako král slunce, který vybudováním zámku ve Versailles proměnil královskou kuchyni i svoji jídelní halu v dílnu, kde vládla elegance, přísný ceremoniál a procedura přípravy a přijímání jídla se stala skutečným uměním. Technologický proces, pořadí podávání jídel na stůl, pravidla chování za stolem byla přísně vymezena a bezpodmínečně se dodržovala. V té době na ty poměry se připravoval obyčejný oběd pro 30 osob z 200 jídel. A jdeme zase zpátky. Mária Gavrilovna vyrostla na francouzských románech. To je citát z Metelice od Alexandra Sergejeviče Puškina. O 33 bohatýrech, nebo symbolizují tito bohatýři svobodné zednářství, svobodné zednáře, a Černomorovi, to je globální prediktor, řekla právě Přadlina v závorce Anglie, rok 1717. Na den svatého Jana se v taverně Goose and Gridion sešli zástupci anglických svobodozednářských lóží a založili velkou lóži Anglie, sjednocení všech existujících lóží. Svobodozednářství nabylo formu organizovaného hnutí. Kníže opět zašel k moři, hledí do prostoru. V americkém kině je zvykem chodit a přemýšlet na břehu moře, oceánu. Veverka v křišťálovém domě je finančně-ekonomický systém USA. Sotva Puškin předpověděl právě USA, ale vybudovat nejsilnější a nejstabilnější systém dokázali právě oni. Dokonce i Švýcarsko přestalo být pod tlakem vlády USA offshorem. V domě krotká veverka, neposedná, dělá žerty, neplechy, zpívá, louská ořechy. A skořápky, co vy na to, jsou přímo čiročisté zlato, jádra, vzácný drahokam. Stráže chodí sem a tam, celý dvůr ji obskakuje, písař všechno zapisuje. Přesný záznam musí vést, vojsko je jí též vzdává čest. Ze skořápek se razí mince a pouštějí do světa. Do skrýší, komor, do pivnice sypou služky knížecí, drahokamy zářící. Křišťálový znamená průzračný, to znamená veřejná regulace, lomeno řízení, přidělování prostředků. Zase poznámka. V USA je skutečně upřednostněn nebo vpředu způsob řízení. Při zkoumání filmu Neuvěřitelný den jsme zatoužili vidět nebo podívat se na historii městečka Punxsutawney.
Punxsutawney, ve kterém se svátek konal a natáčel se i film, a tam na sebe obrací pozornost místní samořízení. Zákonodárnou moc tam vykonává rada, která se stává ze 7 členů, volených na 4 roky. V současnosti do rady patří a hlava výkonné moci, primátor, taktéž volený na 4 roky. Primátor je zároveň šéfem místní policie. Dalšími volenými funkcemi jsou všichni na období 4 let, jeden výběrce daní, 6 soudních poradců, 6 policistů. Administraci města šéfuje přednosta lomeno šéf administrace, odpovídá městské radě nebo zodpovídá se městské radě. Ve městě žije okolo 6,5 tisíce lidí. Otázka ke čtenáři. Zná město nebo vesnici takového typu v postsovětském prostranství, kde by se volili výběrčí daní, soudci i policajti? Kolektivní řízení ve státech ustálo tlak trockistických globalizátorů, nahánějících všechny lidi do velkoměst a měnících práva občanů v prach. Proto je tam velký počet národních podniků, moderní družstevní hnutí. Podívej se také na Neznámá historie, nový kurz Roosevelta a je zde odkaz opět, ale zřejmě na ruský zdroj. A jdeme zase zpátky. Křišťálový dům nahoře pro ni, pro tu veveričku. Sám bych na řetězu žil jak pes. Moje stříbrné doly, zlaté žíly. Křišťálový dům z roku 1967, píseň Vladimíra Vysockého, napsaná pro hrdinu filmu Pán Tajgy, podvodníka Rjabého. Proto pohled na americký sen je celkem adekvátní obdivu darebáka. Tento pohled je celkem totožný s touhami a slintáním liberálů na adresu USA. Jediné, co vidí darebák v zemi, je touha zbohatnout nebo připojit se k v uvozovkách veveřičce. Nenáhodně vznikl i pár Vysocký a francouzská Marina Vladiová. Vlastně Marina Vladimíra, jako francouzsky Marina Vlady. A v poznámce zde ještě máme celý text písně Křišťálový dům od Vladimíra Vysockého, tak si ho přečteme. Kdybych boháč byl jako mořský car, jen mi třpitku hoď a já zaberu. K nohám složím ti jako vzácnej dar všechnu pozemskou i vodní nádheru. Z křišťálu dům dal bych postavit, sám bych na řetězu žil jak pes. Všech svých pramenů stříbrných třpit, všechno zlato ze svýho dna bych snes. Kdybych v rukou měl jenom beznaděj, v domě taky nic kromě holejch stěn, tak mi, pane můj, přece sílu dej, abych nespackal tu pouť životem. Z křišťálu dům dal bych postavit, sám bych na řetězu žil jak pes. Všech svých pramenů stříbrnej třpit, všechno zlato ze svýho dna bych snes. Kdybych měl se dát proto zastřelit, neměnil bych tě, stojím ve slově. Chovám k tobě tak něžnej, vřelej cit, jako k Madoně Rafaelově. Z křišťálu dům dal bych postavit, sám bych na řetězu žil jak pes. Všech svých pramenů stříbrnej třpit, všechno zlato ze svýho dna bych snes. A jdeme zase zpátky. Kromě touhy odvést Saltánovu pozornost, kuchařka v závorce Francie zmínila
Veveřičku v křišťálovém domě, nebo zmínila se o veveřičce v křišťálovém domě ve velké míře ze závisti. Po ní se ze závisti přeřekli i Přadlena s Harakačou. Pokud se podíváme na ty v uvozovkách elity zemí, včetně Ruska, které je možné charakterizovat jako zastánce státnosti, tak je možné pohnout na stranu rozvoje dvěma způsoby. Přes závist, nenávist k sousedovi, kterému se daří lépe, anebo přes vnější agresi. Právě tak se pokoušel vybudovat v uvozovkách nové, napoleonovské 2.0, Francouzsko, takže novou napoleonovskou Francii, katolík de Gaulle, a nic kromě závisti ve vztahu k USA v podstatě neměl. Proto se mu to se starou evropskou algoritmikou, pokud chceš být nad všemi, sniž poniž ostatní, nepodařilo. Toto bylo motivací pro jeho demarš z dolary, samozřejmě podle pokynů manipulátorů. Ve všeobecnosti úspěšné řízení státu z poloviny závisí na jeho národu. Ať je ve vedení státu třeba i elita moudrá jako Šalamoun, dav zbabělců na místo národa zmaří jakoukoliv iniciativu elit a naopak. Pokud porovnáme účast států, mají na mysli USA, ve druhé světové válce, kdy lidé žijící za oceánem, ideově podporující boj proti fašismu, na evropských polích umírali, s v uvozovkách účastí zbabělých Francouzů, kteří svou vlast odevzdali Hitlerovi se vším, potom je možné odpovědět na otázku, proč jeden má v uvozovkách veveřičku v křišťálovém domě a druhý jen závistivě skřípe zuby pro v uvozovkách chtěla, ale nemohla. Jedním svobodozednářství slouží, druhé ohýbá. Samozřejmě obraz Gvidonova města, popsaný Puškinem, je jakási touha, ráj, království spravedlnosti. A pravda, že USA má k tomuto ráji také daleko, jako i Rusko. Ale to, že se Spojené státy pokusily vybudovat něco, co dalo národům Eurázie naději na možný lepší život, není možné popřít. I to, že stalinský SSSR je analogickým posunem k vytouženému království, ačkoliv i s velkým zpožděním, a to je také neodvolatelný fakt. Pokud uvidíme a uvědomíme si, co mají oba dva naše národy společné, tak se nám ozřejmí i společná politika našich států v minulosti a stejně se nám vyjasní všeobecná úloha Evropy. Babky, zprostředkovatele nebo loutky, zprostředkovatele nosící v sobě démona dvou tváří, finanční a v uvozovkách proletářskou internacionálu. Pohádka i protiřečí našemu předpokladu o lokalizaci Gvidonova města. Je to ostrov. Město je postaveno na ostrově. Amerika ve skutečnosti není ostrov, ale je tu jakási v uvozovkách mystická schoda. Ve filmu Muž z ocele je jedna epizoda s malým Clarkem, Supermanem, ve škole. Na hodině se ho ptá učitelka. Kdy se připojil Kansas? 29. ledna 1861. Za 5 dní se sformovali konfederáti a byl položen základ občanské válce v USA. Clark se zarmoutil a utekl ze třídy do vedlejší místnosti. Když přišla do školy matka, ukonejšila ho slovy. Představ si, že jsem ostrov uprostřed oceánu, vidíš ho? Vidím. Tak plav k němu. A malý budoucí Superman se upokojil.
Pro účely objasnění světonázorového obrazu je možné závěrem zmínit tři filmy, které se rozhodně zapsaly do paměti většiny ruských, čili většiny Rusů. Jde především o americký film Podobenství Neuvěřitelný den z roku 1993 a sovětský Zrcadlo pro hrdinu 1987. Proč byl jeden a ten samý námět představený v USA i SSSR? Základní dějová linie, která je spojuje, je ocitnutí se hlavního hrdiny nebo hrdinů v jedinečné situaci, zopakování jednoho prožitého dne. Aha, takže u nás to je, bylo pod názvem Na hromnice o den více. Čili jeden den se pořád opakuje jako pokažená gramofonová deska. Tento obraz je celkem aktuální, pokud v něm uvidíme proces dosažení určitého sociálního blahobytu ve společnosti, kdy jsou základní potřeby uspokojené a do popředí se dostává otázka mise člověka na zemi. O čem sní člověk? O degradačních procesech nebo využívá dostupný volný čas pro účely rozvoje svého i společenského potenciálu? A nenáhodou jsou ve filmu představeni hrdinové, kteří mají plus minus 40 let. To je věk, kdy u většiny lidí takové otázky vznikají. V uvozovkách krize středního věku. Krátký obsah filmu Zrcadlo pro hrdinu SSSR 1987. Dva náhodní známí, Sergej Pšeničný a Andrej Němčinov, se za záhadných okolností přenášejí téměř o 40 let zpátky. Tento den 8. května 1949 se jim začíná neustále opakovat. Každému z nich nabízí osud šanci. Andrej může zabránit smrti lidí ve starém dole, Sergej nanovo se podívat na své rodiče a pochopit je. Ve filmu jsou představené dva problémy, které stály před SSSR tehdy a které jsou neméně aktuální i dnes. Sergej Pšeničný je představitelem v uvozovkách elity humanitárních, Andrej Němčinov je představitelem elity techniků. Před oběma stojí úloha vyvést lidstvo ze stagnace. Pro tyto účely je humanitárním navrženo otevřít oči, co se týká éry Stalina, a přestat být nepřáteli svého národa a zrádci ideálů svých otců. Inženýrům, technikům, porozumět řízení státního systému a očistit řízení od psychotrockistů. Několikrát se zmiňuje i film Setkání na Labi, očividně narážka na to, že prezentované problémy je možné řešit jen spolu a se spojenci. Krátký obsah filmu Neuvěřitelný den. USA, rok 1993. Televizní komentátor film Connors přichází každý rok do malého městečka ve státu Pensylvánie slavit hromnice. Ale tentokrát hrozí, že zábava zajde příliš daleko. Čas si s ním škaredě zahrál, zastavil se. Teď se na kalendáři Fila vyjímá jeden a ten samý den, datum, 2. únor, ze kterého se nijak nemůže dostat. Pružný vedoucí se pokouší ze své komické situace vytěžit. Před sebou má moře času a pokojnou, předvídatelnou budoucnost. Odteď se mu nestane nic zlého, ani nic dobrého, ale... Film má jen jednu drahou touhu, jednoduchou a nekomplikovanou, 3. únor.
Americká verze se nevěnuje otázkám budování státu, protože standardně je všechno v pořádku. V té době to v mnohém skutečně tak i bylo. Navrhuje se, aby si každý za sebe nebo na sebe, aby se každý na sebe podíval ze strany a přetvořil se na člověka s velkým Č. Phil Connors je typický otrávený hundroš, kterému se zprotivil život v jeho chápání. Nic nového se v něm neděje. Philadelphia, se náhodou zdrží ve městě Punxsutawney, stát Pensylvánia, v závorce Metelica mu nedovolila odejít a ocitá se v infernu, dokola prožívá stejný den. Ve filmu zkouší mnoho způsobů, jak se vyhnout zodpovědnosti za svůj život, ale nakonec v sobě nachází vůli stát se tím, po čem vždy toužil. A jak ukázala praxe, automaticky k němu přišlo to, čeho nemohl dosáhnout předtím. Život s velkým Ž. Američané se nezaposlouchali do domlouvání a nezamysleli se nad dějem filmu Neuvěřitelný den, proto dosáhli předsmrtné agónie. Řešit problém Ameriky, kde si světový pelech trockismu podřídil celou ekonomiku, bude potřeba kardinálně a bolestivě, ale, jak se říká, jediná naděje je chirurgický zásah. A třetí film, Život je krásný, rok 1946, stojí za zhlédnutí nejen proto, že je pozitivní a blízký srdci každého zdravého člověka, ale i proto, že v něm můžeme vidět obě dvě Ameriky, jedna krvelačná, bezohledná, lichvářská, druhá pracovitá, puritánská. Tato Amerika se od Sovětského svazu liší tím, že v SA bojovali proti internacionále úžernické, čili lichvářské, a v SSR proti internacionále trockistické. Tento film v Americe uvádějí vždy před Vánoci, stejně jako my se díváme na ironii osudu. Světonázorová propast mezi těmito dvěma filmy je kolosální. V celku získáváme takovouto představu. Rusové s Američany nemají nic společného. Toto stále častěji připomínají americkému divákovi. Podívej se například nejnebezpečnější moment v rusko-amerických vztazích a zase odkaz. Přitom americký segment noosféry na toto připomínání pohotově reaguje. Podívej se například Ellen Dulles, Rutin Tutin Putin. Náš čas se sice už téměř naplnil, ale protože už nám toho zbývá opravdu jen kousek, tak to dokončíme. Albedo von Anton. Rusko a Spojené státy by se staly partnery a udělali by svět lepším místem pro každého, ale bohužel US establishment dává přednost boji s Ruskem a obviňování Ruska ze všeho zlého. Co se stane ve světě, což je směšné. Doufám, že Rusko a US budou mít dobré vztahy a svět bude lepším a bezpečnějším místem. David Hill. Podle mých předpovědí založených na poslouchání obou dvou ve videích a rozhovorech v době posledních dvou let budou spolu Putin a Trump vycházet dobře. Vzhledem k tomu jejich prioritou bude obchod a ne války, jako Obama a Clinton, kteří neustále podporovali velké podniky, zásobující vojenský průmyslový komplex. Trump opravdu přesně ví, co dělá a v průběhu určitého času se to ukáže. Bohužel někteří lidé mají vymyté mozky mainstreamovými médii,
která podle analýz z 96% patří nejbohatším a nejmocnějším lidem a korporacím na světě. Proto ve skutečnosti není žádný svobodný tisk. Hlavně na západě. Brian Kao: hej, Rusové, pokud toto čtete, tak vězte, že my Američané se skutečně nechceme sebrat a bojovat s vámi. Těšíme se jen na dobré a mírové vztahy s vámi. Toto všechno jsou jen hloupé politické hovadiny, co nás rozdělují a nespůsobují nic jiného, jen problémy. Tím jsem chtěl říct, že vaše země a moje země jsou si podobné v mnohých ohledech. Jsou to velké země, mají podobnou kulturu a civilizaci, máme velké ekonomiky a v neposlední řadě obě dvě země mají největší armády na světě. Tím mám na mysli, že oba dva národy mají vůbec nejlepší zbraně. Američané i Rusové jsou hrdí bojovníci. Promiňte mi délku mého příspěvku, ale chtěl jsem něco vyjádřit, protože žijeme v šíleném světě a v šílené době. Už musím končit, ale přeji vám lidem i vaší zemi mír a prosperitu a nejen to. Obě naše země mohou najít mír a prosperitu na dlouhý čas. S pozdravem, Brian z Ameriky. A teď autoři. Putin jde v matrici rozbití židovatikánského centra řízení globalizace a jejich tržně lichvářské periferie. O to se snaží i Američané, proto je v USA takový vřesk, taková vřava. Páky řízení se z rukou biblických globalizátorů vymknou a následně se zruší i plány do budoucna. V tomto duchu je také symbolická poprava 49 homosexuálů v Orlandu, v závorce hromadná vražda v gay klubu, 12. června 2016 na den Ruska a následovaný 14. července 2016 teroristickým útokem v Nice, kde 31-letý Mohamed Lahuej Buhlel vjel s 19-tunovým kamionem do davu lidí, kteří na Promenade des Anglais, na anglické promenádě, pozorovali ohňostroj na počest dobytí Bastily. 86 lidí zemřelo a 308 bylo zraněno. Nejprve úder proti homosexuálům, potom proti pravlasti homosexuality. To, že koncepci globalizace řídili homosexuálové, není tajemstvím. Podívej se na film Zářivý svět. A to, že ve Vatikánu řídí též oni, rozpovedali celému světu Američané v Oscarovém filmu Spotlight. Korespondenti bostonského deníku odhalují případy pedofilie, ve kterých jsou obviněnými představitelé církve. V průběhu je v podstatě popsán mafiánský systém Vatikánu a vzniká dojem, že katolické fary jsou pro děti nejnebezpečnějším místem na planetě. S ruskou pravoslavnou církví v Rusku to není o nic lepší. Cílem farností je zlomit psychiku dítěte. Připomeneme, že opět Boston je, stejně jako před 200 lety, centrem antikoloniálního odporu. Podívej se na bostonské pití čaje. Putin nebude stavět na marxistech, trockistech. Nemá smysl zaměňovat jedny homosexuály za druhé. Navíc marxisté, trockisté jsou vůči ruské vládě agresivní, stejně jako k vládě v USA. Ale ať bude prezidentem v USA a Rusku kdokoliv, sleduje se konkrétní společný směr rozvoje do budoucna. Čeká nás přestavba globálního řízení s ohledem na stav globalizace. Před námi je koaliční porážka fašismu v podobě Daesh a jeho kurátorů. V
Všechny antipřírodní procesy a kultura lidstva budou přeformátovány, proto budou semeniště protilidskosti ve znacharském chápání zlikvidovány. Lidstvo se musí vrátit k přirozeným morálním pramenům. Ruské znacharstvo tomu všemožně napomáhá. Bojovat proti všem destruktivním globálním strukturám na principech slušné politiky, to je ten v uvozovkách boj, který čeká Putina, Trumpa, následníky díla bolševismu Stalina. Přípravou k nadcházejícímu boji se končí i film Úsvit spravedlnosti. Očekáváme matriční listopad z té výročí Velké říjnové revoluce. Premiéra v uvozovkách Ligy spravedlivých je naplánována na 16. listopadu 2017, což je Mezinárodní den tolerance. A zatím Putin nadále matričně poskytuje klíče k mnoha procesům a na otázku zadanou na začátku článku o jeho rozvodu a budoucnosti po rozvodu Putin též sám všechno řekl větou. Oženil se, rozvedl se, šťastný, kterou jakoby žertem vztahoval na sebe. Právě v této posloupnosti. Zákon vremeni.ru 13. března 2017. Tak vážení a milí přátelé, to byl rozbor zákona vremeni.ru, který se týkal Ruska a Ameriky a jejich vzájemné spolupráce a podobností a možná i společných kořenů. Byl to velmi optimistický pohled na věc a já bych řekla, že se pomalu, ale jistě začíná naplňovat, byť to v současné době je ještě velmi těžké a vůbec to na první pohled nemusí být znát, ale ty signály, ty náznaky tam jsou už dlouhou dobu. Takže držme palce, ať se tento scénář skutečně naplní. No a já vám teď již děkuji za pozornost a přeji krásné odpoledne a těším se s vámi naslyšenou zase při některém z dalších pořadů Studia Lípa Praha. Hezké odpoledne.